Tak po takový rozpačitý první třetině, my jsme stoupili do druhé třetiny velice dobře a myslím si, že tam jsme si vypracovali ten třígolový náskok, o to víc mě mrzí, že jsme chtěli zopakovat stejný vstup do třetí třetiny a bylo to úplně obrácený a za 2,5 minuty jsme inkasovali 2 branky a to utkání jsme si zkomplikovali.